Na dnešní cvičení jsme si jako hosta pozvali kapitána hokejové Slávie Honzu Nováka. Honzo, ahoj. Ahoj. Ta sezona pro vás skončila víceméně ze dne na den. Byl to šok pro všechny. Asi jsme všichni doufali, že se to nějakým způsobem dohraje. Jak ty vlastně od té doby trávíš ten nouzový stav, který vláda vyhlásila před už více než měsícem? No, tak je pravda, že sezonu nám ukončili tak jako předčasně a hlavně rychle. To nikdo to asi nepočítal s tím letím. No a já to trávím tak, že začátek byl přísnější samozřejmě pro všechny, tak jsem asi poklidil vesměs celý byt a udělal věci, na které jsem odkládal už několik let, se dá říct. No a teďka, když už je to trošku volnější, tak nějakou aktivitu se synem a jsem tam nějaká procházka a jinak prostě jsem doma a doufám, že se to všechno jako změní a že se to hlavně všechno zlepší, tahle situace. Zatím my nikdo nevíme, kdy se to zlepší, kdy to nastane, ten průlom, kdy bychom mohli začít zase v úvozovkách normálně žít. Co vy jako tým máte nějaký plán, protože většinou touhle dobou týmy, kterým už skončila sezona, myslím tím normální sezona, trénují, absolvují letní přípravu. Jak je to s vámi? Máte nějaké výhlídky na to, jak se vlastně budete připravovat na tu nadcházející sezonu? Tak určitě nějaké vyhlídky jsou asi nějaký scénáře připravený a bude se reagovat podle toho, jak se ta situace prostě bude uvolňovat. A teďka mají kluci, co dostali od trenérů, dostali do e-mailu zprávy, jak se mají připravovat a myslím si, že každý se připravuje individuálně a určitě ne všichni doma leže jenom a uklízej. Nebo... Ty jako kapitán si potom budeš kontrolovat, počítám. No, já se jich samozřejmě zeptám, to víte, že určitě je z kontrolu. Děkujeme za návštěvu Honzovi Novákovi. Díky.